liebe Gäste, liebe Gäste, wie heißen Sie? Liebe Gäste, wir heißen Sie herzlich willkommen zu dem Erasmus-Projekt. Unser Hauptthema ist Demokratie. Lassen Sie Ihre Emotionen einwirken. Viel Spaß beim Zuschauen. Milí hosté, srdečně vás vítáme na našem projektu Erasmus. Společné téma je demokracie. Pohodlně se usaďte a nechte se unášet na vlně emocí. Přejeme příjemnou podívanou. Že se politik v zájmu státu nemusí a nemá ohlížet na mravní předpisy. Věc se má ve skutečnosti tak, že člověk, který například lže a podvádí v životě politickém, lže a podvádí také v životě soukromém. A naopak, jen člověk slušný, bude slušný vždy a ve všem. Bez všeobecného uznání mravních základů státu a politiky nelze spravovat žádný stát. Stát a zákon čerpají svou autoritu z všeobecného uznání mravních zásad a ze všeobecného souhlasu občanů v hlavních názorech na život a na svět. Opakuji a zdůrazňuji, demokracie není jen státní a administrační forma, nýbrž názor na život a na svět. Es ist falsch, zwischen Moral und Kleinmoral zu unterscheiden.
dass ein Politiker im Interesse des Staates moralische Vorschriften nicht respektieren muss und soll. Tatsache ist, dass jemand, der zum Beispiel im politischen Leben lügt und betrügt, auch im Privatleben lügt und betrügt und umgekehrt. Nur ein anständiger Mensch wird immer und in allem anständig sein. Ohne allgemeine Anerkennung der moralischen Grundlagen von Staat und Recht und Politik kann kein Staat verwalten werden. Staat und Recht schöpfen ihre Autorität aus der allgemeinen Anerkennung sächlicher Grundsätze und aus der allgemeinen Zustimmung der Bürger zu den wesentlichen Lebens- und Weltanschauungen. Ich wiederhole unbetont, Demokratie ist nicht nur eine Staat- und Verwaltungsform, sondern eine Lebens- und Weltanschauung. Thank you.
zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedbu svou. Modlitba má ta ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou. Ať už pominou, teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí.
učení pánovi zkušení. Stojí na ní.